milí diváci, vítejte zpátky u nás v divadle. Dnes pro vás máme vysvětlení pojmů od písmene G a H. Tak vzhůru do garde. Luce, nemáte tam gafu? Ne. Garde, neboli garderoba, místnost, kde jsou uskladněny kostýmy. Garde, neboli garderobka, je pak pracovnice, která se o kostýmy stará. Zdravíčko, dámy! Eliško! Alenko! Jsou ve fundusu. To co děláš? Tak tohle je nefalšovaný ruch před generálkou. Já jsem ztratil knír. Jako generálka se označují poslední dvě zkoušky před premiérou. Ta úplně poslední bývá veřejná. Na generálce už by mělo být všechno jako při představení. Samozřejmě bez děkovačky. Víš pryč. Ale už to začíná být fakt blbý. Tak prosím vás, ten stojánek snad drží, kluci ho zagafovali a Viktor volal, že už je u Sokolova. Dostal se do zácpy, ale měl by to prý snad stihnout tak 5 minut před začátkem, když Bůh dá. Zase Viktor. Viktor dostal zácpu. Takže ještě tam dáme tu modrou. Nebojte, pokud na generálku některý z herců nedorazí, nebo během ní spadnou kulisy, zhasnou světla, aby se už nikdy nerozsvítila, je vše v nejlepším pořádku. Špatná generálka totiž věští výbornou premiéru. Tak alespoň praví asi nejznámější divadelní pověra, kterou se utěšujeme, když se nám zrovna nedaří. To je galerie. Ale kde pak, kolego? To není galerie, to je divadelní galerka. Tomuhle říkáme galerie. Nejvyšší řadě sedadel v hledišti. Ano. Když režisér říká, musíš hrát až na galerie, znamená to zvýšit hlas, pregnantně vyslovovat a zvětšit výraz a pohyb. Pozor, hadr jde nahoru. Opona stoupá. Ovšem, tahle látka vzadu, to už není hadr, to je horizont. Souvislý výkryt boků a zadní části jeviště. Prostě pozadí. Tomáši! Ještě to gáfnu! Adu. Už jsou tu Hamleti. Hamlet. Solista. Výrazný herec. Něco jako... Klídek, kolego. Technikáři tak říkají obecně všem hercům. I těm, co zrovna hrají čurdu. Vy jste úplný hamák, kolego. Už znáte jamáka, damáka a famáka. Takže teď už zbývá jenom hamák.
což je absolvent hudební fakulty Akademie muzických umění. V Chebu často vídáme Hamáka Matěje Kroupu, který pro nás skládá hudbu a diriguje orchestr. Ahoj, Matěj. Předpokládám, že jste tu všichni. Ano, jediný, kdo tu s námi není, je zahradník Artur. Viděl jsem ho zhruba před hodinou, jak i s Winstonem odjíždí na víkend. S Winstonem. Se Swinstvem odjíždí na víkend. Ach, já už zase omdlévám. Florence, jen dělej, co musíš. Typičtí Holanďani. Holanďani se říká chladnému publiku, které nijak nereaguje a ani nekomunikuje. Tento pojem prý pochází údajně z druhé světové války. Tehdy měli čeští herci hrát českým totálně nasazeným dělníkům, ale organizačním omylem posadili do hlediště místo Čechů dělníky z Holandska. Jak se vám líbí hra? Gute Dag. Ich begrijp het niet. Waar zijn de toiletten? To musela být příšerná hostovačka. Hostovačka. Jednorázové nebo krátkodobé hraní v jiném než domácím divadle. Týká se buď celého souboru. Například, když jedeme hrát do Prahy nebo do Mladé Boleslavy. A nebo jednotlivce. Když někdo z nás naskouší roli v jiném divadle. Samozřejmě nejlépe nějakou hauptku. Hauptka. Jako mnoho starších divadelních výrazů, tak i hauptka pochází z němčiny. Konkrétně z německého haupt, hlavní, tedy hlavní role. Zřejmě první hauptka. Prosím tě, ještě mi to házej. Ale... pan kolega si ještě není jistý. Házet totiž znamená napovídat text. Dobrý večer, dámy a pánové. Přesně takhle to vypadá, když si herec hlídá světlo. I ty nejefektnější citové prožitky, gesta a grimasy přijdou vniveč, když stojí herec ve tmě. Jsou tací, kterým to dělá potíže, a ti si pak třeba dělají gafou značky na jeviště. Chtěl tady někdo gafu, vzal jsem ji radši víc. No konečně. Gafa je nepostradatelná lepící páska, kterou je možno gafnout, přigafnout, zagafnout, prakticky úplně cokoliv. Natržené ucho kabelky. Odstávající zábradlí. Poperec, o který pořád zakopáváte. Zlomenou kytku. Kabel, který nedrží v kytaře. To jsou forky. A nebo kolegu, který vás prostě nepustí ke slovu. Okřídlené rčení praví, gafa drží svět. Tak příště naschledanou. Naschledanou.